Ještě jednou dobrý den. Před přestávkou jenom taková už rychlá prezentace. Takové jiném způsobu autentizace, QR kódem. A předtím, než vám ještě ukážu, jak to celé funguje, tak prvně taková trošku motivace, proč s tím vůbec přicházím. Řešíme přístup na nevebové služby, protože pro webové služby už máme federované přihlášení, které známe, uživatelé už ho znají, umí ho používat a s těma nevebovýma pořád jako válčíme. Ale zároveň bychom rádi jako zachovali ten princip toho federovaného přihlášení, protože je to bezpečné, uživatelé to znají, je to dobrá technologie, bych řekl. Takže jsme chtěli přijít s něčím, jak vyřešit ty nevebové služby. Chtěli jsme využít co nejvíc standardních technologií, aby jsme nevymýšleli něco úplně nového, co reálně nikdo nepoužije, protože to bude nestandardní. A samozřejmě něco, co ty uživatelé zvládnou použít, aby to pro ně bylo co nejjednodušší. No a už bych přišel k ukázce, která teda bude ukázka přístupu na nějaký stroj pomocí protokolu SSH. Na začátku proběhne úplně standardní z konzole napsání příkazu z SSH, na což ten server odpoví QR kódem. Uživatel si pak ten QR kód oskenuje pomocí mobilního zařízení například. To je reálná ukázka, jako mělo by to fungovat, jestli to zvládneš sejmout. A vlastně v tom QR kódu není nic jiného než URL stránky, to je vidět vlastně na tom obrázku zeleném. Tím pádem se na mobilu otevře prohlížeč, kde už naskočí úplně standardní federované přihlášení, takže uživatel si vybere domovskou instituci. Tady v tom případě tam máme i podporu sociálních identit zrovna tady. A následně jenom potvrdí, že chce povolit přístup na ten SSH server. No a výsledkem je, že zpátky na té konzoli, když už přejde se k tomu počítači, tak uživatel je přihlášený. Tak jak to funguje? Je tam použitá takzvaná out-of-band autentizace, to znamená, že uživatel přijde úplně do jiného zařízení, tam se autentizuje a pak se vrátí zpátky k tomu, co chtěl původně dělat. Používáme tam technologii OpenID Connect a vlastně její součástí je protokol OAuth 2 a z něj používáme takzvaný device flow, což je úplně standardizovaná věc. V tom serveru je to potom řešené pomocí PAM modulu. Kdo znáte Unix, tak pravděpodobně znáte PAM moduly na přihlašování, takže máme jakoby vlastní PAM modul, který právě inicializuje to device flow a nechá uživatele přihlásit. No a pro uživatele je to samozřejmě taky jednoduché, jak jsem ukazoval, opravdu jenom si vyfotí ten QR kód, kde je adresa webu, anebo dokonce ta adresa, pokud jste si všimli, jak je tam vypsaná, takže i pokud by neměl mobil, tak si ji může skopírovat a na tom samém počítači v browseru si ji otevře a přihlásí se tam, což už není tak jako pohodlné a pěkné jako s tím QR kódem, a taky je to možnost. No a díky tomu, že tam je to federované přihlášení v tom webovém prohlížeči nakonec, tak vlastně tam je podpora single sign-on, že pokud by uživatel takto se hlásil vícekrát, tak sice znovu musí vyfotit ten QR kód a otevřít tu stránku a tam už zafunguje single sign-on a nemusí se znova přihlašovat. Ještě v rychlosti zmíním, jak funguje ten device flow, jenom takto schematicky, je to poměrně komplikované schéma, ale pro ty, kteří jsou trochu technicky zatnější, zajímá je to. Takže v podstatě základem je ten device client, kde vlastně při přihlášení, při tom SSHčku, při tom PAM modulu se vlastně udělá vzájemná autentizace s autorizačním serverem, který zpátky pošle uživatelský kód a verifikační URL. Ten klient si potom začne polovat ten server a vlastně čeká, kdy mu ten server potvrdí, že ten uživatel se přihlásil. Mezitím ten uživatel vlastně otevře to URL, přihlásí se k tomu autorizačnímu serveru. Na tom autorizačním serveru odklikne právě, že dovoluje přístup k tomu command lineovému zařízení v tomhle případě. A v ten okamžik ten pooling zabere a to SSH se vlastně dozví, že ten uživatel už je přihlášený. A vlastně dostane access token, který může dále používat jako ověření toho uživatele. Když se k tomu vrátím ještě jednou, tak vlastně tady v tom okamžiku, kdy se zobrazí ten QR kód, tak už ten PAM modul začíná to polování toho serveru. Jenom taková technická zajímavost, úplně na posledním řádku je hit enter when you are done. To je jenom technické omezení toho PAM modulu, který jsme nebyli schopni obejít, protože PAM modul odmítá vypsat jakýkoliv text, včetně toho QR kódu, pokud nečeká vstup od uživatele. Takže my tam musíme, aspoň aby ten uživatel potom zmáčknul enter, aby to celé zafungovalo. To je taková technická obezlička, kterou jsme zatím nebyli schopni vyřešit.
že tady v ten okamžik vlastně je zobrazený URL pro uživatele a ten server začíná polovat ten autorizační server, jestli už se náhodou uživatel nepřihlásil. Uživatel kdykoliv teda si to znovu naskenuje, udělá to auto-vben autentizaci a v okamžiku, kdy vlastně tady se přihlásí domovskou institucí a na tom autorizačním serveru stiskne authorize, tak ten PAM modul hnedka jak poluje, tak dostane zpátky uživatele ověřen, povoluje přihlášení. Uživatel už tady nemusí vůbec nic dělat, mačkat, prostě ta aplikace naběhne. Vlastně je to velice podobné tomu principu, který jsme viděli k nám předchozí prezentaci, akorát, že tady máme vlastně browser s QR kódem, tam to byla čtečka a taky bylo vidět, že když ta aplikace, která ovládá tu čtečku, potvrdí, že ten browser sám začne něco dělat, tak tady to máme obrácně, že máme aplikaci a v browser potvrzujeme přihlášení, ale princip je stejný. Úplně na závěr bych řekl jenom další možností využití a rozšíření. Pokud se bavíme o tom SSH přístupu, tam bychom rádi chtěli zkusit jakýsi OpenID Connect Agent, což by měla být obdoba klasického SSH agenta pro SSH klíče, že uživatel nezačne SSH přístupem, ale prvně si jakoby aktivuje klíčenku u sebe na stroji, získá ten token do klíčenky a potom se bude moct hlásit s využitím té klíčenky a vlastně se přihlásí jenom jednou. Celý to flow s tím QR kódem proběhne jenom jednou. Máme tady proof of concept implementaci, ten OIDC agent jsme napsali jako vlastní kód, protože nic takového neexistuje. A aby to celé fungovalo, tak se musí přiohnout i ten server, tam se nám nepovedlo použít zatím nic standardního. Že tam máme opravdu jenom proof of concept implementaci, kdy máme modifikaci dropbear SSH serveru. Takže to asi není nic, co by někdo byl ochotný nasadit produkčně a zatím jsme jenom otestovali, že jako tady ta cesta funguje, že se dá zprovoznit a rádi bychom do budoucna zkusili třeba do OpenSSH pomocí nějakého modulu, pluginu, něčeho, pokud to půjde, tady to doplnit. No a samozřejmě je tam ten problém, kdyby se to mělo masivně používat, že ten klient, tu klíčenku, by si pak každý klient musí nainstalovat, což už je docela pracné, ale zase pro nějaké, nejme tomu, vědecké skupiny, který hodně použije SSH přístup, by to mohlo být zajímavé a jako překonatelné i tato překážka. V podstatě, jak jsem to ukázal, furt na počítači s použitím přístupu přes SSH, ale teoreticky je to možné použít na libovolném zařízení, který je schopný zobrazit QR kód. Že pokud se dneska autentizujete na univerzitách třeba tiskárnám kvůli tisku, jestli člověk musí pípnout s kartou, aby mu to něco vytisklo, tak by se to dalo nahradit tím, pokud ta tiskárna má displej, že zobrazí QR kód, uživatel si ho vyfotí a přihlásí se federovaně. Stejně tak na jakémkoliv další zařízení, které má jenom displej na ten QR kód. Další věc, kterou chceme rádi do budoucna prozkoumat, je nějaká aplikace v mobilu místo toho QR kódu, že v tom mobilu bude už nějaká předpřipravená aplikace. Takže ten QR kód nebude URL, ale bude spouštět tu aplikaci, v který už uživatel bude bezpečně přihlášen, takže by tam odpadlo jakoby další přihlašování v růstu na mobilu, ale člověk by čistě jenom v té aplikaci klikl povolit. Dokonce s tou aplikací by to šlo udělat úplně bez toho QR kódu, že ta aplikace by aktivně poslouchala, vyskočila by jenom notifikace, uživatel by klikl povolit, takže to je něco, co chceme prozkoumat, jestli by šlo udělat a případně na nějaké příští konferenci rádi ukážeme demo, pokud se nám to podaří. Děkuji za pozornost. Pokud byste chtěli vidět zdrojové kódy toho PAM modulu, tak jsou veřejně k dispozici na GitHubu. Odkaz je zde. Jestli má někdo nějaký dotaz? Rád, že ne, tak děkuji za pozornost.